Na personální vrátnici fungují nové turnikety. Umožňují rychlejší průchod lidí a také nové funkcionality. Nové turnikety byly nainstalované z důvodu toho, že staré nám dosluhovaly, tudíž bylo potřeba je vyměnit za nové, modernější, které mají více funkcionalit a zároveň nám odstartují projekt výměny přístupového systému, který bude probíhat až do léta tohoto roku. Nový přístupový systém se bude skládat z nových čteček na dveře, a z nových sběrnic i z nového softwaru a budeme následně tisknout i nové ID karty, které budou mít více funkcí. Thank you.